Kouzlo masopustu si stále častěji nachází své příznivce. Jak si užít to správné veselí nám tentokrát předvedly děti z mateřské školy Revoluční. Já se vždycky ráda přijdu podívat na něco, co je charakteristické pro danou školku. A ten masopust, ten karneval, k tomu určitě jde. My v rámci našeho školního vzdělávacího programu vlastně se snažíme přibližovat dětem takové ty klasické české tradice už dlouhá léta zpátky. A ten masopust je takovým jakoby největším svátkem, který tady slavíme. Oslavy masopustu jsou v této školce také jedinečnou příležitostí, u které se sejdou všechny třídy i celý kolektiv pedagogů. Plánujeme to zhruba měsíc dopředu, připravujeme se na to všichni a těšíme se, až se setkáme. Masopust se mi líbí víc než moje narosky. Masku mám, to je smrtka. Já jsem zajíček a tygřík a líbí se mi masopust moc. Mně se líbí ta kobyla a jsem kobyla taky. A masopustní kobyla Máňa mezi děti nepřiklusala s prázdnou. Za hezkou písničku si dětem odměnila sladkostmi. Děti se vlastně na masopust připravují ze vším všudy, to znamená, že se seznamují i s celou historií masopustu, tak jak to v historii naší lidové tvořivosti bylo. A tak by to mělo být všude. Tradice a historii je třeba připomínat a právě těm nejmenším. Johanka Hubičková, Televize Praha.